Takže krásné nedělní odpoledne, moje jméno je Veronika Chlupová a chtěla bych vás přivítat na posledním Veganfestovém dni. Pokud jste byli již na nějakých předchozích dnech Veganfestu, tak jste si možná všimli, že já dneska výjimečně nestojím, ale sedím. Je to tím, že dnes mi bylo svěřeno moderování debaty o budoucnosti gastra v Brně. Naše pozvání přijali a přišli se mnou debatovat Buchta. Ahoj. Peťa Drábková. Ahoj. A Jirka Malenovský. Čau. Tak a já dám hned během chvilky slovo našim hostům, aby se nám mohli představit. Poprosila bych je, aby představili sebe, své podniky a můžete vyzdvihnout třeba, čím je váš podnik nějak významný, čím je třeba nějak specifický, čím je nej. Tak a můžeme jít asi postupně. Tak ještě jednou zdravím. Já jsem Buchta, jsem ze Tří ocásků. To, co je podle mě pro Tři ocásky specifický, je, že my jsme družstvo, jsme družstevní podnik, konkrétně sociální družstvo. Momentálně máme jedno místo, měli jsme dvě, teď máme jenom jedno, na Jarošce, říkáme mu Základna a krom toho, že se tam teda občas i něco vaří, točí pivko, nevím, je to prostě taková jako, neříkáme tomu už hospoda, ale spíš komunitní prostor, protože jsme se snažíme, nebo snažili jsme se a snažíme spíš se od gastra trochu odchýlit. Ale i přesto jsem zde. A kromě teda tady toho provozu tam ještě funguje Cukr Úderka, kterou můžete dnes a včera jste ji mohli taky vidět. Vepředu tam, jak jsou stánky, tak tam máme stoleček a máme tam dobrůdky. Takže se tam klidně stavte a něco ochutnejte. A kromě dobrůdek tam máme ještě další věci, třeba distro, protože neděláme jenom gastro, ale ještě spoustu jiných věcí, ale třeba se k tomu ještě dostanu později, spíš dám teďka slovo Petě. Děkuju. Tak já jsem Petra. Možná mě znáte z Friends, kdy jsme měli vlastně okýnko na české. Před 5 rokama jsme ho zakládali a přesunuli jsme ho teď do prostoru taky na české, kousek vedle, kde už je možnost si i sednout, což je velká změna. A mohli jsme tak rozšířit nabídku nejenom o street food, ale mít tam i nějaké jiné věci. Takže jestli budete mít čas, tak určitě doporučuji za náma zajít. A pak máme vlastně ještě Ovegano, nevím, jestli znáte Brněnský, kdy se snažíme vlastně dělat veganské alternativy nebo jídlo, které si můžou lidi buď uvařit doma, anebo distribuujeme i do různých restaurací, aby se tak veganství vlastně šířilo i mezi běžný strávníky, kteří zajdou třeba do 4 pokojů nebo do Rebel Beanu, kde si můžete dát taky trhanej seitan. Tak to by bylo asi všechno, co bych možná řekla k sobě na úvod, tak předám slovo Jiřinovi. Tak čau, já jsem Jiřina, jsem tady za Vegalité, který vlastně v touhle dobou, respektive někdy na jaře 2008, už vznikala ta myšlenka, takže už jsme tady celkem dlouho. Rozhodně ten podnik není žádná one-man show, ale je potřeba si uvědomit, že nás tam pracuje od 12 do 17 lidí. A za tu dobu vlastně přes náš podnik prošlo zhruba 100 lidí, takže vlastně každý ho nějakým způsobem jako spolubudoval. Zaměřujeme se hodně i na kulturu, děláme koncerty, vaříme svoje piva, vaříme čistě vegansky teďka od ledna, předtím jsme měli několik málo procent vegetariánských jídel, což nám dávalo hlavu a patu, ale nějakým způsobem jsme tu myšlenku posunuli dál vlastně k celovegánské vlastně stravě. No a co se týče hudby, tak se zaměřujeme pouze vlastně na nezávislou hudební scénu, na interprety, kteří nejsou zastupovaní žádnou autorskou organizací, takže naše místo tady v republice není pouze na poli vlastně gastronomie, ale i na poli hudební vlastně scény, komunity. No a kolegyně přede mnou toho moc neřekli o sobě.
tak já je třeba rozpovídám. Tak já jsem vlastně původním povoláním učitel společenských věd a francouzštiny, ale nějakým způsobem mě to v tom roce 2008 zaválo právě do té gastronomie, a to vzhledem k tomu, že mě hrozně vždycky bavilo vlastně vaření a bavilo mě celkem hodně pivo, takže tomu se teďka taky věnuju. Zároveň jsem amatérský hudebník, začal jsem učit jako dobrovolník v rámci projektu Den pro školu, na který se podívejte, je to super projekt, a pokud máte co říct dospívajícím generacím, tak určitě se zapojte jako odborníci třeba k nějakému tématu. Dále zastupuji brněnské hudební kluby v rámci Brněnské asociace klubové hudby, kde jsem členem představenstva a snažím se vlastně pro kluby vybojovat lepší podmínky, lepší vlastně support ze strany města Jihomoravského kraje či třeba státu, protože se na ně dost zapomíná a covid pro ně byl vlastně obrovskou ranou. No a tím bych to tak jako zhruba skončil. Tak, teďka už teda víme, s kým budeme debatovat, a já bych se vrhla k nějaké první otázce, kterou tady mám. Už to tak lehce naťukl teďka jako Jiřina. Vlastně ve veganské gastronomii je zajímavé, že spousta lidí, kteří se do ní jako pustí, tak vlastně vůbec nemají gastronomické vzdělání, často vystudují úplně jako jiné obory a pak se nějakým způsobem vrhnou do veganského gastra. Já bych se vás chtěla zeptat, vlastně co byla vaše motivace k tomu, jako se rozhodnout pro to vstoupit do gastra? Případně nějaký další komentář k tomu. Dobře, tak postupně. No, já si myslím, že vlastně jsem na tom byla podobně jako Jiřina. To znamená, že já jsem vystudovaná botanička, pak mám ještě enviro a žurnalistiku. Ale už vlastně na vejšce mě bavilo péc, proto se mi říká buchta. Trochu vysvětlení té přezdívky. A jako dodávala, já jsem pekla doma a dodávala jsem to do různých kaváren a potom ještě s dalšíma dvouma kamarádama, kteří taky dělali po kavárnách, jsme si řekli, že bychom si vlastně chtěli otevřít naši vlastní kavárnu, ve které bychom to dělali tak, jak se to líbí nám. A v té době, kdy se otvírali ocásci, což byl rok 2014 nebo 2013, já to vždycky to pletu, tak vlastně jsme taky nebyli vůbec ani veganští, dokonce ani vegetariánští. Jako, měli jsme období, tam dokonce chvíli bylo i nějaký maso. Ale vlastně celkem záhy jsme přešli k tomu, že vlastně tím, že jsme se to chtěli dělat jako po svým a důležitá pro nás byla nějaká etika celého toho jako provozu, tak záhy jsme došli k tomu, že jako etiku člověk nemůže dělat bez toho, že by nepřemýšlel i nad nějakýma jako živýma tvarama, kterých dělá to jídlo, který připravuje. Takže jsme začali dělat čistě vegetariánskou kuchyni a to od toho už jenom krůček k tomu, že jsme přešli plně na veganské stravování. Takže to asi je za mě. A co ty, Peťo? No, tak mě asi jako oba dva z vás bavilo hodně vařit a musím říct, že mě to vaření chytlo až po tom, co jsem se stala vegankou. Hodně mi k tomu pomohl Veganfest, kde jsem potkala spoustu skvělých lidí, kteří mě naučili vařit různé věci, které mě tehdy chyběly a nebyly tak dostupné různé alternativy, které teďka v obchodě jsou. Tehdy tady byl jenom falafel a vegal, do kterého se dalo zajít na nějaké slušné jídlo. A proto mě hodně pomáhaly veganské společenské večery, kde vlastně jsme mohli sdílet spolu nějaké recepty a naučit se vlastně si něco slušného uvařit, co má výživovou hodnotu a není to jenom zaplácnutí vlastně žaludku. A ta motivace právě pro mě byla hodně v tom, že tady bylo těch podniků málo, já jsem chtěla právě začít dělat něco, co to veganství těm lidem přiblíží. Já myslím si, že to jídlo je ta nejbližší cesta, kterou se může to veganství propagovat. Tak proto. No, já jsem z rodiny, asi možná jako většina z vás, kde
se všichni vlastně stravují konvenčně, takže někdy kolem 14. roku prostě jsem chtěl pomoct své mámě, aby nemusela vařit dvě jídla. Tak jsem prostě postupně našel cestu k plotně. Začínalo to mraženou zeleninou na pánvi, třeba na másle, se sýrem. To bylo takový oblíbený jídlo, nebo topinky s česnekem. Ale postupně člověk zjistí, že na tom jako nemůže přežít. A vlastně někdy v těch 90. letech, ono se o tom úplně nemluví, ale hodně lidí udělalo fatální krpu, že vlastně podcenili určitou rozmanitost, nutnou rozmanitost vegetariánské či veganské stravy a začali jíst třeba jenom sýry, jo, smažáky prostě a podobně. No. A potom to končilo jako blbě, včetně třeba naší rodinné známé, která skolabovala po 2 měsících, takže člověk se postupně začne vlastně zajímat, co který plodiny obsahují za prostě nutné prvky pro naše tělo. Musíme si uvědomit, že naše tělo je chemická továrna, není to nic jako jiného. Takže pokud do té chemické továrny zapomeneme přidat nějaký jako nutný prvek, aby továrna prostě fungovala správně, tak ten proces se nějakým způsobem zhroutí. A samozřejmě tohle je super, na to je super třeba Vegan Fest, který se tomu věnuje. A vlastně nadávka nazvaná B12 vitamin, tak to už asi všichni jako znáte, ale těch prvků je daleko víc, takže tady ten proces je celoživotní, člověk se musí vlastně vzdělávat neustále dál. A musíme si uvědomit, že každá ta vlastně chemická továrna, ta naše vlastní je dost jako specifická, takže musíme nacházet nějakou cestu, která je zrovna pro tu naši továrnu vlastně nejlepší, abychom se cítili dobře. Takže to je asi to. Tak a posuneme se zase o kousek dál. Mým poslední roky byly pro gastro velice náročné. Bylo tam několik takových náročných situací. Teď bych se jako v první řadě zaměřila na období covidu, což samozřejmě nebylo úplně lehké období pro všechny, natož jako pro gastro. A chtěla bych se vás zeptat, co vlastně to covidové období pro vás jako provozovatele nějakých gastropodniků toto období znamenalo a co v tom období bylo nejnáročnější? No, já vlastně jako na to období covidu vzpomínám celkem jako na takovou ambivalentní dobu, protože na jednu stranu, jak už jsem řekla, my se přesouváme od toho, že jsme jako gastro do spíš toho, že jsme jako komunitní prostor. A v té době covidu už to tak jako v nás rezonovalo, že jsme vlastně z toho gastra hrozně vyčerpaní. A že už nám to nedává smysl, protože to je prostě nekonečná honička. Takže nám ten covid jako trochu paradoxně tak jako lehce nahrál, že jsme mohli chvíli odpočinout. A myslím, že to, že v nás jako tak uzrály nějaký procesy a myšlenky, které nám pak umožnily se prostě jako v téhletý době posunout někam dál. Ale jakože samozřejmě covid nebyl jenom odpočinek, ale bylo to i dost náročný období z hlediska hlavně toho, že prostě najednou ze dne na den je zavřený podnik, a který živil několik lidí, a to je dost náročné samo o sobě. Co mě přišlo za covidu dost jako nešťastný, byl ten způsob, jakým se vždycky vyhlašovaly lockdowny, kdy prostě člověk prostě zasásobil podnik, protože jasně, ne, nezavře se, všude to říkají ve zprávách, nebudeme zavírat, a druhý den ráno. A tak jenom si člověk počítal, co udělá s těma narážnýma bečkama. A to si myslím, že tady kolegovi budou se mnou souhlasit. Tak to bylo takový celkem nešťastný. Ale na druhou stranu cením třeba covidový dotace, ty si myslím, že zase byly jako fajn. A asi dám teďka slovo dalším. No, musím říct, že pro mě teda období covidu nebylo moc odpočinkový. Spíš to bylo hrozně stresující právě v té legislativě, která se měnila ze dne na den. To bylo fakt šílený se v tom vyznat. A člověk už kolikrát měl chuť se na to vyprdnout, protože, jak říkáš, zasobil se a pak vlastně mohl zase všechno vyhodit.
Nejtěžší období to bylo hlavně v tom, že právě hodně lidí si uvědomilo, že neví, za jak dlouho se to bude zase otvírat, kdy to bude normální, a z toho gastra odešlo. A došlo tak spousta šikovných lidí, kteří se tomu věnovali srdcem a nedělali to jenom proto, aby si přivydělali při studiu. A mysleli to vážně. Tak takový lidi bohužel z gastra odešli a už těch tam zůstalo fakt málo. Tak to mně přijde jako největší mínus, který covid vlastně připravil pro naši scénu. Tak covid určitě měl svoje jako přínosy, že člověk si začne vážit, protože najednou získá nějaký volný čas relativně, tak si ho začne vážit a potom ho vlastně implementuje do toho dalšího života. Což je super, v mém případě třeba to bylo vrácení se na kolo, což je takový jako moje hobby. Ale pro hospodu samozřejmě to byla katastrofa a vlastně holky tady už několik těch věcí nastínily. Já bych tady chtěl asi jenom k tomu dodat, že mě neskutečně vlastně naštvalo, jak se postupovalo ze strany vlastně vlády a státu, co se týče vlastně kompenzací ztrát vlastně těch uzavřených podniků, jo, protože vám zavřou vlastně v jeden okamžik vlastně živnost, která zaměstnává, dejme tomu, 15 lidí. My jsme měli tu velkou výhodu, že většina našich zaměstnanců byli vlastně na hlavní pracovní poměr, takže se mi podařilo vlastně pro ně sehnat kompenzaci mest. Ale už nikdo nevidí, že vlastně ten podnik má nějaké jako pravidelné platby, které musí platit, a pokud je zavřený, tak si na ně samozřejmě nevydělá. Takže nevím, jestli mám být konkrétní, ale pro nějakou představu, možná se vám trošku tady obrátí jako oči v sloup, ale covidová doba v egalité stála vlastně milion plus 200 000, což samozřejmě někde musíte vydělat, že? Takže to bylo velmi nepříjemné a byla to doba, kdy jsem zároveň přemýšlel, jestli opravdu teda se na to nevykašlat, ale spíš ne, že bych z toho byl nějaký jako otrávený, ale vyloženě jako na protest, jako dá to sežrat vlastně všem, že prostě něco takového jako se dopustilo. A bylo pro mě velmi jako zdrcující, když jsem si četl zprávy třeba z Německa nebo Rakouska, kde ty kompenzační programy měly hlavu a patu. Prostě tady fungoval vlastně v té době systém EET, který evidoval tržby každého podniku. Takže se stačilo v podstatě, aby stát se podíval na ten rok před covidem a dorovnal ty ztráty. Tak se to dělalo třeba v Německu nebo Rakousku nebo Švýcarsku, kde se prostě přistoupilo třeba na 80% kompenzace. No a potom to má hlavu a patu, těch 20% už nějakým způsobem jako ušetříte, že jo, protože vypnete topení, že jo, nevaříte na plynu, nepoužíváte elektřinu a podobně. A tím pádem prostě můžete potom, až opadne ta vlastně pandemie, normálně otevřít a fungovat, a ne, že otvíráte s tím, že budete prostě roky jako pracovat zadarmo. Jo. To je prostě, to vnímám jako velmi jako nespravedlivé. Tak, covidové období jsme probrali, ale tím samozřejmě jako všelijaké nepříjemnosti posledních let nekončí. Teďka v posledním roce, kdy se řeší válka v Evropě, tak s tím spojená i jako kdyby inflace, zdražování všech možných cen, jak surovin, potravin, tak i energií. Jak je náročné zvládat tady teďka ty nárůsty ve vašich podnicích? No, já to ze sebe hodnotím jako vlastně větší ránu než covid, tady to, co jako nastalo v tom posledním roce, protože, jak jsem jako říkal, já ten covid vnímám jako fakt ambivalentně, že to mělo i nějaký pozitivní efekty třeba v tom, jak se tam zvedla spousta solidarity a vlastně jsme začali dělat spoustu věcí, které mi přijde, na které jsme na ně už trochu jako v odstavcích poslední době zapomněli, třeba jsme začali vařit solidárně polivku na Vlhkou do krizového centra a tak, a vlastně to bylo v něčem jako super, ale vlastně skončil covid a přišlo takové jako velký oddechnutí
a najednou jako pocit, že teda teď už se o sebe postarejte sami a všichni se o sebe postaráme sami a teď už jako jenom budeme zase všichni švihat. A do toho přišla tady tahle ta krize a válka a přijde mi, že to už bylo jenom čistá debka. A třeba jako ocas si byli donuceni zavřít cukrárnu, která byla na Gorkýho, protože se to absolutně nedalo. Jakože ve chvíli, kdy nám za posledního půl roku vzrostly energie o 300%, tak a suroviny, jako spousta z nich třeba o 100% a víc, tak se to prostě nedalo absolutně zvládnout. Takže jsme zavřeli jeden podnik, tak jsme se jako víc stáhli do toho zbývajícího a tam tak nějak se snažíme teďka se znovu nastartovat. A ten poslední rok mi přijde vlastně jenom jako čistě depresivní, tam už ani nevidím moc žádný jako pozitiva. A myslím si, že to je pro gastro dost náročný, nebo možná jako nejenom, abych nebyla jako tak úzkoprsná, nebylo jenom nejenom pro gastro, ale pro všechny. Každopádně tak. No, myslím, že Bůh to pěkně vystihla. A přímě za mě to je taky mnohem větší rána než ten covid, protože člověk se najednou uvědomuje to, že prodává teďka jídlo za nějaké peníze, ale vlastně musí udělat dvojnásobek toho, co předtím, aby vydělal stejný peníze na všechny ty věci, které musí platit, ať už to jsou lidi, nebo nájem, nebo ty energie. A zároveň ty lidi vlastně tak často už to gastro tak nevyhledávají, začali si vařit i třeba doma. A není možný v téhle krizové situaci vlastně zdražovat, když víte, že ty lidi na to vlastně už teďka mají sotva peníze, aby si mohli dopřát dobré jídlo. Tak uvidíme, kam se ta situace vyvine dál. A myslím si, že si budeme vážit každého podniku, který přežije, protože je to fakt o tom, že se člověk musí zaměřit teďka na jednu věc. A taky jsme museli pár věcí omezit, měli jsme toho víc, ale snažili jsme se to zredukovat na to, co si myslíme, že má smysl se udržet. A ta udržitelnost je v tom teďka nejdůležitější. No. Najít to, co je udržitelné. No, tady vlastně všechno důležité padlo. Za mě tady tato doba je taková oproti tomu covidu, že cítím nějakou jako vnitřní silnější motivaci dál pokračovat a to třeba i z toho důvodu, že si řeknu prostě, hele, na Ukrajině je válka, my tady jako žijeme v míru a můžeme vlastně pokračovat v tom, co děláme, takže i když přichází ty různé klacky pod nohy, tak to člověka neustále jako žene dál. Co je důležité si uvědomit tady v téhle době je, že vlastně covid zlikvidoval celkem pracovní trh, respektive ho jako velmi jako přesměroval, obrátil vzhůru nohama. Takže je pro gastronomii velmi těžké nyní najít jako zaměstnance, protože je to práce, jako která je velká dřina. A pokud chcete najít někoho dobrýho, tak ten člověk si v podstatě dneska už řekne o manažerský plat, i když jde do kuchyně. Takže my se s tím musíme všichni vlastně nějakým způsobem popasovat a právě mzdy jsou pravděpodobně tím nejvyšším vlastně motorem, který žene ty ceny jídel vlastně v restauracích nahoru. Druhá věc jsou samozřejmě potom ty energie, no, kde vlastně Buchta říkala, že to šlo tuším třikrát nahoru, tak v našem případě to bylo teda štěstí v neštěstí, protože my jsme byli 10 let u Bohemia Energy, který sice zkrachovali a vlastně na 3 měsíce jsme padli pod dodavatele pod poslední instance, kde jsme zase, abych tady byl u nějakých čísel, není to nějaký velký tajemství, kde jsme zhruba z 30 vlastně tisíc měsíčních plateb za energie skočili na ty 3 měsíce na nějakých 98, což byla celkem sranda, ale vlastně uzavřeli jsme novou smlouvu ještě před začátkem války na Ukrajině, takže
v tomhle jsme celkem jako stabilní, ale zároveň všichni víme, že nikdo netuší, co se bude dít. A bohužel zde na trhu nebo vůbec celkově na světě je velké množství obchodníků, výrobců potravin, surovin a podobně, kteří této situace zneužívají a jdou a vlastně vezou se na té vlně celoplošného zdražování, takže najednou nakupujeme věci, které si nedokážeme vůbec jako vysvětlit vnitřně, proč stojí třeba o 400-500% víc. Jo. A tuším někdy prostě loni na podzim, tak opravdu jako mě se celkem jako chtělo brečet, když jsem se díval na ty ceníky a říkal jsem si, že prostě pokud bychom měli prodávat to jídlo za adekvátní cenu, tak to prostě denní menu s polívkou v hospodě by mělo prostě stát nějakých třeba 220 korun, což samozřejmě jako neprodáte, že jo. Ale musím říct, že by to bylo jako adekvátní, takže tady je ten nekonečný souboj vlastně mezi nějakou udržitelností nacenění a pro gastronomii zároveň jako velký odpírání. A zvykáme si na to, že prostě opravdu fakt stačí, když malinko kape a nemusí jako téct nebo pršet, jo, protože se snažíme vlastně překlenout tady tu blbou dobu, abychom potom třeba to mohli nastartovat nějak víc a měli z toho třeba i větší radost, že si můžeme zajet třeba někam na dovolenou nebo něco takového. Tak, teď už jsme tak lehce naťukli další bod, kam bych se chtěla obrátit. Já upřímně jako vás všechny obdivuju i za ceny, za které jako prostě jste schopni prodávat jídla a ty ceny mě přijdou vlastně jako velice jako přátelské a přijatelné, pochopitelné na ceny jako všech surovin, energií, ale i tak se často setkávám různě třeba na sociálních sítích nebo někde, kde si lidi stěžují prostě na vysoké ceny, na to, že jako proč jste tak drazí, proč zdražujete a přijde mně, že si často neuvědomují, co všechno za tou konečnou cenou jako kdyby je a proto bych vám chtěla dát jako prostor, abyste našim divákům mohli jako vysvětlit, co všechno jako stojí za konečnou cenou toho jako kdyby jídla a proč ty ceny jako nemůžete jít jako níž než nějaké vysvětlení, proč ty ceny opravdu nemůžou být nižší, tak jak by si lidé představovali. No tak já nějaký přesný výčet asi nechám na tady kolezích, které jsou víc v tvrdém provozu, protože, jak jsem říkala, my už se snažíme z gastru tradičního stylu se spíš vyhnout. A to, já chtěla bych tomu říct jenom asi to, že vlastně gastro je fakt hrozná dřina, jak říká Jiřina, a to je důvod, proč vlastně nám to už přestalo trochu dávat smysl. A přijde nám, že jako v Česku dělat gastro za těch podmínek je náročný. Podle mě by to šlo, jako kdyby třeba existovaly nějaké dotace pro podniky, které mají nějaký přesah a má smysl podporovat z hlediska prostě všeho možného, ať už zdravotních, nebo prostě, já nevím, udržitelných, ekologických, environmentálních. Podle mě jakoby veganské podniky splňují spoustu tady z těchto hodnot, nehledě třeba to, na to, že zaměstnávají dost často i jako třeba nějaký vyloučený pracovník a podobně. A každopádně myslím si, že v Česku je to dost náročný, proto my teďka děláme to, že vaříme vlastně jenom občas, jenom když se nám chce. A ty naše vlastně večeře, který míváme, protože máme otevřené naše odpoledne, takže to spíš večer než oběd, tak jsme se rozhodli, že děláme i jako, že máme tam tři takové cenové roviny. Máme normální cenu, sociální a solidární a vlastně lidi můžou zaplatit to, nakolik se cítí, že v té peněžence jako mají. To znamená, že buď to zaplatí tolik, kolik tam je jako napsané, že ta normální cena, aby to bylo jako slušné, nebo nás můžou podpořit, dát nám víc, anebo naopak, když jsou na tom bídně, tak prostě zaplatí míň, kolik si můžou dovolit. To je takový náš nějaký mini boj tady s touhle dobou. Ale co se týče toho, kolik opravdu stojí jídlo v restauraci, tak to bych nechala slovo spíše kolegům. Ono je právě otázka té ceny surovin, ale zároveň i té ceny těch lidí, kteří to jídlo musí připravit, kdy ta hodinovka šla stejně rychle nahoru jako ty suroviny.
Což je samozřejmé ve chvíli, kdy děláte prostě slušnou práci, kde každý den chodíte do práce, fyzicky makáte, tak chcete za to dostat nějaký plat, abyste si mohli zařídit svoje důstojné podmínky. To je právě důvod, proč nejde v gastru ušít jako asi níž, kdy právě už teď to drží hodně podniků pod cenou ty věci a kompenzují to svým časem, který si často neuvědomují, že jim právě protíká mezi prstama. Často tam lidi stráví každý den 16 hodin, aby mohli udržet vlastně to, co chcou nabízet dál. A čekají, že ta situace třeba změní, že jednou za to budeme mít taky třeba nějaký slušný plat. Tak vidíme, jestli se to podaří. Tak já jsem rád, že tady zatím nesedíme jako tři mrtvoly, uvidíme, jak to bude třeba za rok, jestli se tady sejdeme. Ono se to samozřejmě na tom zdraví jako odráží, jo, protože stres je vlastně takovej tichý zabiják. Takže potom jdete na krevní testy a zjišťujete takové věci jako zvýšený cukr a podobně. Takže jako přeju nám všem nějakou jako větší pohodu. A možná k té cenotvorbě, tady už to všechno padlo, jsou to prostě mzdy, jsou to energie, je to voda, je to nájem, je to prostě, jsou to suroviny samozřejmě, je toho jako vícero, ale nechtěl bych se vyjadřovat úplně detailně tady k tomu, spíš bych chtěl zmínit takovou věc, kterou tady jako vnímám zhruba rok, možná i dva, že stejně jako ze společnosti vlastně mizí jako střední třída, tak vlastně gastronomie musí v podstatě jít stejným, nebo je donucená jít stejným stylem, stejným směrem, čili volí mezi jako levnýma jídlama a jídlama dobrýma, za který se prostě, se kterýma by šla třeba někam na výstavu nebo na nějaký jako workshop nebo do soutěže. Ale tady ty jídla potom už stojí prostě kolem 300, což je jako velmi mnoho. Takže prostě budou vznikat jako restaurace, které budou takzvaně jako lidové, a potom budou restaurace, které budou luxusní, ale v podstatě celkem jako obyčejné, ale budou vařit prostě dobrá jídla. A pak bude třetí vlastně skupina restaurací, která bude vlastně zastupovat všechny ty tři vlastně segmenty těch jídel, který jsem zmínil. Protože pokud máte hospodu, tak je dost jako blbý se zaměřovat jenom na nějakou skupinu, takže se snažíte vlastně vyhovět všem. Jo. Nemyslím tím, že začnete prodávat třeba maso, jo, ale prostě víme, že jsou mezi náma prostě lidi, kteří berou 14 tisíc prostě a pak jsou tady lidi, kteří berou třeba 300 tisíc. Takže prostě gastronomie se musí prostě s tím poprat a snažit se vlastně nabídnout jako plnohodnotnou a dobrou stravu všem. A my máme to štěstí, že celkem tady rozhodujeme všichni o tom, co se u nás vaří v těch hospodách. Takže i když chcete uvařit nějaké lidové jídlo, tak ho můžete uvařit dobře, vyváženě. Akorát zvolíte prostě jednodušší vlastně suroviny. A nebudete třeba používat vůbec žádné poletovary nebo nějaké dražší jako věci. Jo. Určitě víte, že když si zajdete dneska do obchodu, tak kilo lilků stojí 100 korun, kilo okurek stojí 120 korun, kilo pěkných paprik stojí 139 korun. Takže je jasný, že do vegálu nepřijdete v pondělí na lečo. Že jo. Lečo vám prostě neuvaříme. Jo. To bychom vám po vás museli chtít třeba 4 kila. Takže to sorry. No.
Takže na léčo si budeme muset počkat do léta a budeme doufat, že ty ceny snad půjdou níž. Já vám děkuji za vaše odpovědi a můžu potvrdit, jak se vlastně naráželi na to, že spousta lidí si neuvědomuje, že práce v gastro je opravdu jako dřina, což můžu potvrdit, když jsem sama při škole 2 roky pracovala jako pomocná síla v kuchyni a vím, že bych to jako znovu dělat jako nechtěla, jsem ráda za své pohodlné místečko u počítače a máte jako můj obrovský jako obdiv a jsem moc ráda, že vás tady jako mám a můžu si pak zajít na to jako teplé jako jídlo bez té práce. Tak když jsme u té dřiny, tak já bych navázala ještě na další dotaz. A když se tak jako zamyslíte a mohli byste se jako vrátit jako v čase, šli byste do toho znovu? Když teďka už víte všechno, co pak jako nastalo, co jste v těch začátcích nevěděli, spustili byste se znovu do tohohle typu podnikání? Rozhodně. Jakoby já toho vůbec nelituju. Přijde mi, že prostě jako jsme prošli nějakou cestou, která byla logická, která každý ten krok, ať byl jakkoliv bolestivý, tak jako nám toho spoustu přinesl. A jo, určitě bych to neměnila. Tě vypadá, že přemýšlí, co říct. Samozřejmě jsem přemýšlela nad tím, jestli jsem udělala dobře. Právě, jak už zmínili právě děcka předtím, tak jsem taky nebyla vystudovaný kuchař. Do gastra jsem padla vlastně při studiu, kdy jsem byla jako pomocník kuchyni a vystudovala jsem vlastně sociální pedagogiku a poradenství. Měla jsem dělat vlastně v sociální sféře, kde mě vždycky bylo blízký to, abych vlastně lidi nějakým způsobem na duši hladila. Nebo myslím si, že je strašně důležité, aby jsme pečovali jakoby o své duševní zdraví, což teplý jídlo v břiše je základ každého zdravého rozumu a spokojeného člověka. A to, co mě na tom gastru vlastně vždycky nejvíc přitahovalo, byla ta zpětná vazba, která je strašně rychlá, že člověk hnedka vidí, jestli to dělá dobře nebo ne. To se pozná už při prvním zakousnutí toho zákazníka, což je věc, kterou bych určitě nechtěla změnit. Myslím si, že gastro má hodně nevýhod, co se týče právě té fyzické vyčerpanosti kolikrát. A aby to stalo za to, tak člověk prostě musí máknout, jinak to nejde. Ty lidi mu to vrací, ta energie je tam tak silná, že mě to fakt pořád nabíjí. Jediný co, tak jsme do toho vpadli v té nejhorší možné době, kdy jsme netušili, že přijde covid v době, kdy jsme si otvírali nějakou výletní hospodu na kraji města a měla být založena na akcích, které se konat prostě nemohly. Tak jsme i tak jsme se rozhodli, že si stejně otevřeme ještě jiný podniky třeba v centru, kde ty lidi mají blíž k tomu, aby si pro to jídlo zajeli. A to, že se teďka změnila ještě situace tisíckrát k horšímu, to nikdo z nás nečekal. Věřím, že to nebude mít dlouhý trvání, protože no, Peťa, vlastně že vlastně nevím proč. Teď jsem ztratila nic, co mluvám. No, Peťa vlastně ani jako nezmínila, že pro ně byl covid ještě náročnější v tom, že opravdu jako před začátkem covidu rozjeli asi nějaké 3 provozy, šli do toho jako ve velkým a najednou jako covid. To muselo být jako obrovská rána, že tehdy. Že jste neměli ani jako ten zažitý zajetej ten a teďka jako ten start, nemáš ještě nic za sebou. Nejtěžší to bylo právě v tom, že tam často chybí právě ta profesionálnost těch lidí, kteří odešli, a věřím, že právě se to bude zase měnit a že se lidi do toho gastra znova vrátí, protože je to neskutečně nabíjející obor a všem přeju, aby se těšili do práce a na spokojený výrazy zákazníků. Takže všichni běžte studovat kuchaře. No, já bych si hrozně přál, aby jsme všichni tady 3 založili podniky v 90. letech, protože bychom asi teď neřešili úplně nějaké jako velké problémy a třeba bychom byli vedle sebe někde na svobodňáku spokojení. S tím jako znovu vstoupením do gastronomie, já to vidím spíš tak, že je to velmi podobné, jako když se vám narodí děcko, že jo, tak to děcko tady je a už si prostě nepokládáte otázku, jestli byste do toho šli znova nebo ne.
jste za to děcko jako rádi a prostě jenom si jenom prostě to berete jako součást svého života. A Vegál je moje děcko, takže prostě nějak tak to beru. Hrozně rád bych uvítal víc jako nějaký osobní prostor, takže víc jako nějaký ekonomický klid a profesionální klid. To souvisí hodně s tím, aby se do gastronomie vrátili ti profíci. Ale zároveň musím podotknout, že to nemusí být profíci, ale bohatě. Bohatě stačí, aby to byli spolehliví lidi, kteří budou chodit do práce v den, kdy mají přijít do práce. Plus minus 45 minut jako na čas, vydrží do konce pracovní doby, neodejdou o 3 hodiny dřív třeba. Tohle se jako všechno stává a takže když jako pokud tady někdo mezi vámi je, kdo nad tím přemýšlí, tak pojďte jako jo, za náma. Myslím, že ty platební podmínky jsou jako čím dál lepší. Nebudou z vás jako milionáři, to v žádném případě. Ale je to největší asi přínos téhle práce je to, že máte vlastně okamžitou zpětnou vazbu od vás vlastně zákazníků a to je ten největší jako motor, který nás vlastně žene. Kdyby nebylo tohle a my bychom vlastně připravovali jídla někde v bunkru a posílali je prostě výtahem někam jako nahoru na louku a ten, kdo je jako rozdává těm lidem, by nám neřekl, jak jsou ti lidi jako spokojení nebo nespokojení, tak bychom si to v tom bunkru asi hodili, no. Ale takhle, že máme tu jako zpětnou vazbu, tak to je samozřejmě motor. Tak a jelikož tato debata má vlastně název o budoucnosti gastra v Brně, k tomu jsme se ještě úplně jako nedostali, tak já bych teď navázala jako další jednou otázkou, kterou už tohle téma jako naťukneme. A to je, myslíte si, že třeba veganské podniky můžou nějak jako ohrozit jako různé přibývající plant-based nabídky u nějakých jako běžných konvenčních jako podniků anebo nějakých velkých firm jako výrobců? Myslíte si, že to může nějak jako ohrozit primárně veganské podniky? Já můžu mluvit jenom za ocásky, nebo za zkušenost z ocásků. A myslím si, že ne, protože lidi, kteří chodí k nám, tak nám nechodí jenom kvůli tomu, že vaříme veganské jídlo, ale kvůli tomu, kdo jsme a prostě jací jsme. A protože nás chtějí podpořit. A to si myslím, že jako jakýkoliv veganský burger od Mekáče prostě nemůže nahradit. Ale to mluvím jenom za sebe, takže nevím, co na to řeknou kolegové. No, určitě to vidím spíš taky pozitivně. Naopak právě čím více povědomí veganství bude dostávat mezi běžný lidi, čím víc to bude normou a bude to běžně dostupný jako nějaká jedna varianta splní jídla v každý hospodě, tak tím líp. Protože lidi to nebudou brát jako nadávku, ale budou to brát jako něco, co je běžný a co si můžou dát kdekoliv a nebudou útočit na člověka, když si bude chtít dát jenom pečenou zeleninu s hranolkama, ale připravím mu třeba i nějakou alternativu, která bude založena i na bílkovinách. A to je právě věc, kterou my bychom třeba chtěli i změnit teďka nějakým způsobem, právě tím, že jsme vlastně začali fušovat do Ovegana a převzali vlastně tady ten chod. Já nevím, jak to nazvat, to je jedno. Chtěli bychom právě, aby se to veganství co nejvíc přiblížilo vlastně mezi širší publikum a proto chceme tady ty alternativy víc doporučovat právě běžným restauracím, aby mohli s tou uvařit nějaké slušné jídlo a třeba to zkusil i někdo, kdo třeba chodí už 10 let na řízek s bramborovou kaší do jedné reštiky a nabídnou mu tam jednou nějakou rostlinnou alternativu a třeba to zkusí a zjistí, že to není tak špatný. Tak to si myslím, že je právě cesta, která by měla být pro všechny jako motivací právě naopak tady ty lidi podporovat, i když mají 90% založený na živočišných produktech, ale začnou se snažit a mít i nějakou alternativu, která je pro vegežrouty, tak si myslím, že stojí za to je podpořit, protože to je ta cesta, kterou by se mělo to gastro ubírat.
No, přesně tak. Jako, důležitý je si uvědomit, že gastronomie vždycky reaguje na vlastně poptávku a podle poptávky vytváří nabídku. Takže rozhodně neovlivní nějaký vznikající nový produkty v supermarketech a podobně, jejich dostupnost pro běžného člověka neovlivní nějak výrazně gastronomii, ale prostě vnímáme třeba, můžu zmínit, já jsem nad tím přemýšlel vlastně dneska, když jsem sem přicházel, že někdy třeba před 6, 7, 8 rokama, nejsem si jistý, tak jsme dělali ve Vegalité takzvaný jako Burger Days, kdy jste tady v supermarketech ty placky jako vůbec neměli veganský. A já jsem si dával tu práci, že jsem je semka vlastně si nechal jako posílat v chlazených jako balících z různých koutů světa, takže u nás zákazníci najednou mohli jako ochutnat věci, které prostě nikdy předtím jako neochutnali. A vzpomínám si na druhý pokračování tady této akce, kdy jsme těch burgerů prodali 420. A když začal tady ten fenomén těch jako placek v supermarketech a náhražek ryb a podobně, tak vlastně, když jsme to naposledy zkusili nějakou takovouhle akci, tak už jsme se pohybovali v nějakých jako nižších desítkách vlastně lidí. Takže prostě je dobrý se orientovat na nějakou jako základnější kuchyň. Na druhou stranu jsem teďka někdy, tuším minulý týden, četl na facebookové vlastně skupině Brno z Vegans, kde si nějaká slečna stěžovala na to, že brněnský restaurace nabízí málo luštěnin a nějakých jako obyčejnějších jako pokrmů, ale já jsem jí teda neodpověděl, protože by mě asi nadávala, ale prostě poptávka určuje nabídku a musím říct, že za Vegalité třeba na jaře nebo v létě nabídneme třeba dvě menu a jedno bude třeba řízek s bramborovým salátem veganský a druhý menu bude namakaný zeleninový salát třeba s nějakým prostě s nějakýma tofu výpečkama třeba. Bude to úplně suprovej salát z lokální zeleniny s perfektní jako zálivkou, ale víme, že když přijde 100 lidí, tak ten salát si dá 6 lidí a 94 lidí řízek. Takže my se prostě orientujeme na to, co chcou lidi, ale samozřejmě se snažíme, jak když držet to kormidlo nějakým způsobem i v našich rukou, abychom prostě nenabízeli pouze nějaký prostě jídla typu řízek. Jo, tím se vlastně skvěle odpověděl jednu otázku, která mě jednou napadla, a pak jsem si ho zapomněla poznačit, že vlastně spousta lidí si stěžuje na to, že ve veganských restauracích není zdravé jídlo, jako kdyby, že, ale ona po něm pak jako reálně není jako poptávka, že na to dojde výjimečně někdo a spousta lidí řekne, uvařím si doma prostě čočku nebo prostě něco zdravějšího, ale tak asi se shodneme, že vlastně nejde to dělat, protože po těch zdravých jídlech v reálu jako není skutečná poptávka, jestli to tak jako vnímáte všichni. No. Tak a další teda, když máme tu debatu o budoucnosti gastra v Brně, tak bych se už míříme v mých otázkách tak nějak jako do finále. Jaká si teda myslíte, že bude budoucnost gastronomie v Brně? Bude vzkvétat? Bude se jí dařit? Se chybí nám křišťálová koule. Ne, mně se docela líbilo to, co říkal Jiřina, jakože mám taky pocit, že s gastrem je ten problém, že mizí ta střední třída a že fakt jakoby zůstávají už úplně takový ty jako basic jídelny, který nabídnou nějaký obyčejný jídla za hodně levný peníze, anebo potom jako luxusní restaurace. Jestli to je správně nebo špatně, já nedokážu říct, nevím, prostě tak to je. A jestli se to změní, taky nedokážu říct, protože nemám tu křišťálovou kouli. Ale jako ten trend momentálně, jakože pokud ten svět půjde stále takhle do prdele, jak jde teď, tak si nemyslím, že se jako něco zásadního změní. A jako je to dobře, špatně? Nevím. Naučíme se vařit doma. To vidíme svůj pozitivně. My jí zdraví, bude nás to jako nutit to vaření, tak budeme dělat tu dobrou reklamu, že ti vegani jsou zdraví, když si budeme muset vařit třeba doma.
Rozhodně se budeme muset všichni naučit vařit doma. To je věc, kterou bych chtěla právě taky nějakým způsobem třeba trochu posunout. Přemýšlela jsem i nad tím, že bych začala dělat nějaký kurzy o tom právě, jak si doma uvařit veganské jídlo. Protože hodně lidí právě si pak doma neuvaří třeba tak plnohodnotný jídla a strádají na té veganské stravě, protože si nemůžou dovolit třeba to lepší meníčko prostě v restauracích. Ale zároveň třeba neví, jak na to, neví, jak si to okořenit, aby jim to chutnalo a pak třeba můžou i sklouznout k tomu, že se vrátí zpátky k tomu, jak se stravovali předtím. To by mě přišlo jako škoda. Doufám, že se v Brně obnoví zase nějaký kolektivní vaření, který mě třeba tehdy hodně pomohlo k tomu, abych se dokopala si uvařit něco rozumného a nejíst jenom těstoviny s kečupem. Takže to je určitě cesta, kdy lidi si budou muset doma vařit z nějakých plnohodnotných věcí, naučit se to, ale zároveň si třeba jednou za čas dopřát, zajít na něco dobrýho, do reštiky. Třeba nebudou chodit tak často, ale zároveň to nás bude hnát k tomu, aby jsme to dělali ještě víc pořádně a udělat z toho nějaký zážitek pro toho člověka, který si třeba doma neuvaří. No, já si myslím, že to nebude vůbec dobrý teda, ten vývoj, ale spíš jde o to, abychom se s tím jako naučili nějak jako žít a zápasit a prostě musíme myslet na to, že když to přeroste jako přes hlavu, tak se na to musíme jako vykašlat a jít dělat jako něco jiného. No. Byť nás to baví a samozřejmě nedělali bychom to, kdybychom to nevnímali jako nějaké naše životní jako poselství, nebo protože vlastně gastronomie je současně, veganská gastronomie je současně asi jedno z nejvíc efektivních vlastně způsobů, jak propagovat rostlinnou výživu skrze to jídlo. To je prostě nejistná, Peťa to tady zmiňovala. Takže prostě doufejme, ať tady za rok nejsou tři jako zapálené svíčky a nějak to zkusme jako přežít. No. Tak a já bych vám chtěla dát ještě, myslíte si, že je něco, co byste chtěli našim divákům říct a nezaznělo to, tak teď bych vám proto chtěla dát prostor a případně pokud vás nic nenapadá, nenapadá, tak je můžete třeba alespoň pozvat k vám do restaurací, do... No, chtěla jsem líp nazvat teda ty ocásky, ale strašně jsem se do toho zapomněla. Do takového příjemného, spíše jako komunitního prostoru pro příjemné strávení času. Jo, mě asi nenapadá nic, co bych neřekla. Spíš, jestli jako zajímá někoho z publika něco, tak se klidně určitě po tomhle tam pak dáme prostor na diskuzi. A jinak jsem podle mě řekla všechno, co jsem chtěla. Já jsem vás chtěla ještě vybídnout, abyste se snažili a svoje okolí přimět k tomu, aby našli nějakou cestu k tomu veganství skrz nějaký dobrý jídlo, kterým nenápadně podstrkujete, aby se naučili, že i vegansky se dá najíst dobře. A kdyby někdo měl zájem, tak dneska od 7 hodin máme ve Friends vaření rostlinných pomazánek, kdy vás naučím nějaký základní tři pomazánky, které nesmí chybět určitě na každém stole vegana, aby se plnohodnotně nasnídal a začal tak správný start dne. Takže dneska v 7 na České. Já bych vám všem chtěl poděkovat za to, že vlastně kontinuálně navštěvujete veganský podniky. Na tom se určitě tady všichni shodneme a realitou a faktem je to, že vlastně každý zákazník pro nás v dnešní době má dvojnásobnou či trojnásobnou cenu, takže o to víc si ho vážíme. Není to tak, že bychom si jako nechali nadávat v hospodách, ale spíš prostě držíme hubu a krok a vítáme každýho, kdo k nám jako zavítá. Ještě mu prostě poděkujeme, když řekne, že to stálo jako za houby. Takže prostě ať vám to vydrží, no, nás navštěvovat, moc si toho vážíme. Tak a teď, pokud máte nějaké dotazy na naše hosty, tak teď je prostor a můžete se na cokoliv zeptat našich hostů. Ještě máme dost času. Jo, ještě bych poprosila, že když se přihlásíte, ať počkáte, než vám naše úžasná asistentka donese mikrofon.
Děkuji. A já se rád teda zeptám, když to teďka s tou dobou vypadá tak těžce, máte nějaké plány do budoucna, jak se s tím vyrovnat? Zvažujete například, že byste otevírali o 2 dny v týdnu méně, nebo například nějak specializovali svoje menu a omezili množství těch produktů a třeba je zdražili a tak dále? Nebo zkrátka plánujete pokračovat v tom, co děláte a tak nějak počítáte s tím, nebo doufáte v to, že to vyjde nebo bude vycházet dál? No tak já se začnu. My jsme se s tím v Ocásti už jako vlastně nějakým způsobem vyrovnali, tím, že jsme se jako z toho gastra tak trochu stáhli, tím, že vlastně děláme ty jako večeře vlastně 2x týdně a spíš jde asi, jako tohle to je určitě věc, která, nebo to, co jsme udělali, tak je udržitelný a myslím si, že to zvládneme nadále v tomhle fungovat nekonečně dlouho. A spíš jde o to, jestli jako třeba bude mezi náma v Ocásích někdo, kdo by chtěl třeba vařit častěji. Jo, ještě to jsem zapomněla říct, to zásadní, na čem my vlastně teďka fungujeme a díky čemu přijímáme, je, že ten náš provoz je čistě dobrovolnický. Že to tam, všichni lidi, co se tam pohybují, tak tam pracují dobrovolně. Za barem i v kuchyni. Prostě má člověk chuť si přijít zavařit jídlo, tak přijde a zavaří si. A tím, že jsme se odsekli od té nutnosti si vyplácet nějakou mzdu, tak se do toho jednak vrátila trochu radost a druhák jsme tím jako celkem zásadně se nějakým jako způsobem zachránili. Ale rozhodně to není jako cesta, kterou může jít normálně veganská restaurace. Tím tohle cestou může jít jako komunitní prostor. Ono podle mě není úplně možnost třeba omezit jako provoz třeba na ty 2 dny, jak jste zmínil, protože on vám jako běží nájem a důležitá věc je taky, že pokud máte restauraci, tak chcete nabízet lidem vlastně možnost obživy a potom, kdyby měli vlastně lidi chodit do práce jenom 2 dny, tak by měli nějaký částečný úvazek a už by se vlastně ten jejich jako zájem tříštil mezi jako více možných prací a bylo by to komplikovanější. Já si myslím, že úplně tohle má celkem jako jednoduché řešení. No. Prostě makat víc a prostě přemýšlet víc, vymýšlet prostě nové věci, no. Zaujmout. Jako, no. A druhá věc, prostě, jak jsme tady zmiňovali tu střední třídu a podobně, tak se snažit otevřít ty svoje vlastně tu svou jako náruč, kam vítáte ty zákazníky a snažit se jich jako pojmout co největší jako sortu, abyste prostě ten podnik jako neměli prázdnej. No. To jsi řekla moc dobře. No. Jak právě jsi zmínil, tak není možný prostě omezit ten provoz právě proto, že člověk musí platit spoustu těch věcí kolem a zvlášť taky zajistit nějakou práci těm lidem, kteří s tím počítají. Ale právě naopak, makat víc a začít dělat třeba nějaké věci jako navíc, začít vymýšlet, dělat různé právě cateringy, občerstvení nebo věci navíc, vyrábět nějaké produkty, které se právě pak můžou šířit dál. A to je spíš ta cesta, začít makat víc, nemít volno. Tak, někdo nějaký? Tak, další dotaz. Mně se moc líbí ten nápad s těma workshopama vaření a těším se na večer. Jenom jsem se chtěla zeptat, jestli je potřeba se to nějak registrovat nebo stačí prostě jenom přijít na ten workshop. Na workshop není žádná registrace, to spíš o tom asi, kdo dřív přijde, ten se tam vejde. A doufám, že ta kapacita bude dostačující, i když v Dikyche zrovna jsem slyšela, že bylo kolem 50 lidí, tak spíš přijďte dřív, ať se tam vejdete. Tak ale někde jsem slyšela názor, že dobrých lidí se vejde všude dost, tak snad se tam všichni nějak vlezeme. Tak tam byl někde vzadu další dotaz. Jo, já mám dotaz, když už to zaznělo, teda ten to makat víc, tak mě celkem zajímá, vlastně vy říkáte, že nemáte dostatek zaměstnanců, nebo že je to problém. Zároveň jako vidíme trend v té společnosti, že mladší lidi jako spíš jako chtějí částečné úvazky, nechtějí trávit celou dobu jako v práci, tak vlastně jestli gastro si za to teda trošku nemůže samo, že ty lidi nemá. Jako tímhle způsobem. Protože jako když mi někdo tady říká, že 16 hodin v práci, tak tyjo, já bych to nechtěl, přiznám se. Tak jestli vlastně, to mě zajímá, co si o tom jako myslíte, vlastně, kde ty lidi potom seženete za 10-15 let, protože oni asi nebudou chtít. Jako. Tak když jsem třeba zmiňovala to, že
člověk musí makat třeba 16 hodin denně nebo dělat věci navíc, tak to samozřejmě po brigádnicích chtít nemůžu, to je jasný. Ale nějakým způsobem ten podnik musím udržet, pokud chci právě přežít a udržet si ten podnik, platit nájem, tady ty věci kolem, tak prostě někdo to odmakat musí, no. Jestli chceš pomoct, tak určitě budeme rádi. Já si myslím, že gastronomie si za to může sama, hodně, hodně. A je to hlavně kvůli tomu, že ono vlastně ten hrací stůl těch jako restauratérů odkryl nebo osvítil právě ten covid, kdy se jednoznačně ukázalo to, že většina gastronomických provozů nemá vlastně zaměstnance na hlavní pracovní poměr, takže jakmile přišly ty lockdowny, tak většina restauratérů vyházela celý vlastně personál. A tady ty lidi se tím živili třeba klidně 20 let a když dostanete takovou prostě podpásovku kudlu do žeber, tak už se nechcete vracet, že jo, nikdy na tu stejnou vlnu a radši jdete pracovat do fabriky, což se skvěle teda podařilo vlastně Babišovi, že nahrál 2/3 zaměstnanců z gastronomie prostě do fabrik, protože ve fabrikách u pásů ty lidi chyběli. A tady ty lidi najednou zjistili, že mají volný víkendy, stálou pracovní dobu, mají stálej plat přesně na hodinu prostě na účtě, nejsou žádný výkyvy, že by museli dělat něco navíc a tak dále, takže prostě zjistili, že je to bez nervů, takže už se zpátky nevrací. A gastronomie se s tím musí určitým způsobem jako vypořádat. Jednak teda nabízet zaměstnancům hlavní pracovní poměr, což je velmi samozřejmě nákladné, že jo, ohledně placení odvodů, takže se tam dělají i dodnes různé kličky, jak určitým způsobem jako ušetřit, protože pokud byste měl třeba podnik o 20 lidech restauraci, kde prostě všechno jedete jako oficiálně tak, jak má být a dáváte adekvátní mzdu, tak ty jídla by prostě museli stát třeba 4 kila, takže to byste tam si možná sám točil pivo jako pro sebe za barem, ale a zapil to kořálkou občas, že máte jako prázdno. Ale jednoznačný krok dopředu, co musíme my vlastně hospodští udělat, je to reagovat teda navýšením cen pro koncovýho zákazníka, snažit se ušetřit na surovinách, aby se to nepromítlo do kvality jídla a lákat vlastně nové zaměstnance na peníze. No a ještě poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, tak vlastně to se celkem taky zhroutilo během covidu, že gastronomie je založená zejména teda kuchyňský provoz na tom, že to už tady funguje prostě od půlky minulého století, možná i dřív, že se chodí prostě do práce, kuchaři chodí do práce na 16, 15, 14 hodin, což samozřejmě potom máte kolem 40 první infarkt, nebo mrtvičku, ale prostě musíte makat dál, tak potom přijde druhej a tak dál. Dokud to jako zvládnete nějakým způsobem oddálit tu rakev. Ale prostě nabízet jako už jako regulérní tu pracovní dobu, čili prostě zastavit se na 8, 8,5 hodinách. A my ve Vegalite jsme vlastně předloni tuším odstartovali teda v kuchyni úplně nový model a fungujeme na 7-hodinový vlastně směny. Občas je to i 6,5 hodiny, ale co se možná někomu nelíbí, že občas do toho zasáhne nějaká sobota odpoledne, ale je to prostě zase daň za to, že se nemaká 8,5, ale třeba 6,5. No. Lákat prostě lidi na různý jako benefity. Tak, máme nějaké další dotazy? Jo, děkuju. Mně strašně chybí už od té doby, co umřel Avatar, vlastně All You Can Eat, a vlastně dal bych si klidně jako 5 kilo za to, že můžu prostě hodinu, dvě jíst, jakože neomezeně. A přemýšlel jsem, jestli se o tom vlastně vypřemýšlel, protože v Brně to prostě není a sushi All You Can Eat prostě není moc tam veganských možností. Jestli zamyšlení, jestli někde chcete, nebo v rámci nějaké komunitní večeře, tím, že to máte trošku jiný. Na vegan festu. No, mě teď napadlo, že ocásci jednu dobu tady tu variantu měli a proč to ustoupili?
A byly to skvělé obědy, víkendy. No, no, že nebylo all you can eat, akorát si to tak lidi překládali. My jsme to měli taky, že se to mají lidi nabrat sami, ale tak jsme apelovali na tu jako solidaritu s ostatními i na jako nějaký zdravý rozum, že se člověk nabere tolik, kolik jako je teda, že ta cena je tam napsaná, ale zjistili jsme, že to většina lidí bere jako all you can eat, takže to bylo takový trochu. Pak jsme tam museli přidat váhu a pak jsme vůbec přestali vařit. To, s tím se to vyřešilo. A teďka, jak máme ty večeře, tak je to takový jako self-service, pořád to neříkáme, že to je all you can eat, ale už je to víc, víc to necháváme na těch lidech, jakože ach, tak si naberte, kolik to tak. Lidně 2 hodiny tam je. Přijďte v pondělky, středy. Do ocásku. Teďka jsem tady zezadu uslyšela vlastně typ, že občas pořádáme veganské společenské večery, kam každý něco donese a taky pak můžete jako neomezeně vlastně jít a spoustu toho ochutnat, jako tak taková jako jistá jako obměna ve all you can eat. Mně ještě napadá jedna věc, která by mě osobně zajímala, a to je, jaký třeba vy máte oblíbený jídla nebo typy jídla, který druh, jakoby, nebo které zaměření té stravě vám nejbližší. To je dobrá otázka. Já teda popravdě jsem omáčková. Já mám nejradši takové ty české klasiky. A i to nejradši vařím, a i to nejradši jim. Knedlíky, omáčka a nějaký jako alternativa, náhrada masa. Svíčková. Nejradši asijskou kuchyni, že svěží, právě plná čerství zeleniny. Ale přiznám se, že to ještě neumím úplně dobře vařit. Takže na to musím chodit vždycky ke konkurenci. Třeba se to změní. Já to mám jak Peťa, no. Převážně. Jsou guláše, to prostě je srdcovka, pak je asijská kuchyň, no. A asijská kuchyň tu připravu vlastně doma furt na wok pánvi. Když tak to vystříhnem, nejlepší poměr kvalita výkon je v IKEA, můžu jako doporučit wok pánve. To jako fakt jako, je to jako pecka. Jo, prostě Tefal to neumí jako tak dobře, jo. A stojí ho dost víc, ale prostě jak máte doma jako wok pánev, tak stačí vlastně na něj nalít trochu oleje a naházet tam jako čerstvou zeleninu, bokem si uvařit třeba rýžový nudle, který máte za 3 minuty hotový, takže tady tato prostě příprava prostě za 4 hodiny jíte a to mě jako hrozně vlastně vyhovuje a tím, jak tam točíte furt je vlastně složky zeleninový, ořechový a podobně, tak po každé vlastně jíte něco jiného, tak to je taková jako moje topka. No. Jo, já se chci... Můžeš mít dotaz, Peti? Já bych měla možná dotaz na publikum, právě mě Lukáš k tomu trochu vybídl. Mě by právě zajímalo, jestli vás třeba, nebo jestli vám něco v Brně chybí, co třeba ty veganské reštiky nenabízí. Kromě all you can eat, ven co? Polívky. To je pravda, polívky jsou grunt. Ale je fakt, že mě třeba... A Vegate dělá nejlepší polívky teda v Brně, musím říct, tam se zajděte určitě na polívku. Co se týče těch polívek, tak jako třeba jako, tak jako v sobotu ráno, v neděli jako dopoledne, když se člověk třeba po nějaké velké párty jako zbudí, tak mě strašně chybí ten podnik, kam si s tou kocovinou můžu zajít prostě na tu česnečku nebo na ten dobrý zeleninový vývar. Jako. No a ty 4 hodiny odpoledne už jsou moc pozdě na tu kocovinovou polívku. No. To už se jede znova. Já myslím, že i na Brno Vegans často zaznívá, že vlastně lidem chybí fo, že není v Brně žádný podnik, který by vařil prostě pořádné fo a pravidelně, tak to je možná tip, který může někdo obohatit z vás. Pokud vím, tak Vegalite vlastně donedávna, dokud nebyl změněný jídelníček, tak vždycky půl roku jste tam měli fočku v nabídce, že? Až do nedávna. Nazývali fopa právě, aby jsme... To bylo takové fo jako po česku, ale teda v rámci jako té nabídky, co v Brně bylo, tak i když to nebylo úplně fo, tak bych řekla, že to furt bylo jako to nejlepší, co tady z nějakých jako pokusů jako bylo v Brně. No ale právě, že jsme se báli kritiky našich hostů, tak jsme tam dali to pa, jako fopa, jakože prostě, že to zkoušíme, ale není to ono. Ale já si myslím, že právě tady v Brně je úplně skvělá síť jako asijských vlastně restaurací, u kterých si můžete být jistí, že když si objednáte jídlo, tak je veganský. A myslím si, že určitě vyberete i to jako fočko někde. Jo, osobně teda nemůžu říct jako konkrétní jako typ, ale prostě
tady tohle jídlo prostě umí jako Asiati, no. My uděláme fopa, no. Asi obecně loving hut třeba chybí v Brně. A já jsem měla ještě dotaz. Vegalita vlastně teďka mělo změny v jídelníčku. Chtěla jsem se zeptat, jestli jste v tom měli nějaký, jako měli nějaký systém, podle kterého jste to měnili, jestli jako něco prostě víc jelo, nejelo, prostě třeba zrušili krokety, že jo, a tak. Krokety jsme zrušili kvůli tomu, že jsme chtěli změnu a protože ta cena už nám přišla jako ne, prostě jako vysoká natolik, aby jsme to potom prodávali za cenu prostě, která už není úplně sympatická. Zase tam máme nějaké jako jiné věci, jako jsou hash browns, kde je teda cena gastronomická, ale je to prostě jako chutnější věc. No a ve Vegalite vzniká vlastně jídelní lístek. Takže 2-3 roky si píšu poznámky do šuplíku, pak je všechny vytáhnu a 99% z nich vyhodím do koše. A snažím se prostě vymyslet něco podle toho, co vím jako v rámci zpětné vazby. Nikdy se nedívám na čísla, který jídlo třeba šlo kolikrát a který míň, ale spíš jako který je dobrý a který dokážeme dělat jako dobře u nás. A tohle hrozně ovlivňuje vlastně i složení momentálních kuchařů, že jo, v těch restauracích, protože vlastně kuchaři patří, tuším, mezi čtvrté místo v největší fluktuaci jako zaměstnání, takže nějaká průměrná doba, že kuchař vám vydrží na jednom místě, je zhruba 2 roky. Takže když uděláte jídelní lístek v jedné době, kde máte vyloženě třeba specialistu na klasické české omáčky, tak máte celkem jistotu, že za 2 roky tam ten člověk nebude a umí zase něco jiného, takže k tomu musíte vlastně taky jako přihlídnout. No. Najít si to, co vám jako nejvíc jako sedí. No. Tak nějaký další dotaz nebo podnět pro to, co vám v Brně ve veganské gastronomii chybí? Já jsem chtěla říct, že k tomu, co mi chybí, tak mi chybí nějaký jako menší jídlo, který si můžu vzít sebou ráno na svačinu do práce. Že já teď jako jezdím trasu z České do Králova pole a chodím na oběd do Vegalite teda často a ani tam, ani třeba v Avokádu nebo teď ve Francii nenacházím úplně jako možnosti, že by něco takového se dalo. Tak to je jako podnět. A pak mám ještě otázku na Pilgrim, jestli můžu. Na bývalý Pilgrim. Já když jsem tam chodívala, tak jsem viděla, že ten personál, co tam je, tak je často takový, že tu objednávku si třeba nezapamatují, nebo popletou, nebo... A zároveň jsem viděla to, že ta fluktuace tam není zas tak častá, že jsou pořád ti stejní lidé. Tak mě vlastně zajímalo, jestli to je tím, že se jedná převážně třeba o studenty nebo o lidi, co nemají ještě tolik zkušeností, nebo tam je opravdu takový jako časový pres, kdy je jednoduchý na nějakou věc zapomenout, nebo jakoby čím by to mohlo být, jestli jako dokážete říct. Že mě to tak jako čistě ze zvědavosti, ale není pod tím jako nic špatného jenom. Jo, já jenom teda musím zmínit, že Pilgrim vlastně už nespadá pode mě. A určitě to i za mě, co dělali takové věci tam, to je jasný. A souvisí to právě s tím, co jsem říkala, to je to, že nám chybí vlastně lidi, kteří by to mysleli vážně. A chodí tam právě primárně jenom za tím, aby si vydělali nějaký kačky při studiu, ale vlastně to moc nezajímá a neberou to zodpovědně. Nebo si jako já zapomenou vzít bloček na zápisování a doufají, že jejich paměť bude dostatečně dobrá na to, aby to všechno nezapomněli. A je to obor, který je založený na lidském faktoru a ten bohužel není úplně dokonalý. A když se k tomu přidá právě ještě ta nezodpovědnost nebo jakoby menší zápal k tomu, tak se pak stávají chyby. Já bych navazala na tu slečnu, která má zájem o ty svačiny do práce, tak v Praze je takový super podnik lomeno projekt, jmenuje se to Jídlo baví, který vlastně vaří vyvážený zdravý veganský jídla a pak je dodává buď do kanceláří nebo na výdejní místa.
v rekrabičkách, takže je to i zero waste, tak to mi přijde jako úplně super a třeba by do někoho tady zajímalo. A ještě, jak tady bylo zmíněné to zdravé jídlo, tak já taky mám ten problém, že mi přijde, že obecně ve veganských restauracích i v Praze je prostě poměrně malá nabídka zdravého jídla. Já teda asi chápu, že většina lidí možná chce ten junk food, ale možná, že zase jsou lidi, kteří právě do té restaurace nejdou, protože tam je převážně ten junk food. A myslím si, že to zdravé jídlo nemusí být třeba jenom nějaká čočka, kterou si člověk snadno udělá doma, ale i nějaký třeba nápaditější. Já jsem třeba měla hodně ráda Bistro Puro v Praze, který právě dělalo takový hodně nápaditý a zároveň zdravý jídla. Jako takový různý originální karbanátky z různých zajímavých surovin a tak. No. A to teda už bohužel neexistuje, ale to jsem měla moc ráda. Já bych hrozně moc ocenila, kdyby bylo víc jídel bez soji, ale už jsem to nějak tak jako vzala, jako, že je to prostě jenom problém pár procent lidí, kteří mají alergii na soju. Co jsem zjišťovala, tak vlastně se to hodně jako mečuje s lidma, kteří mají alergii na mléčné produkty. A což jsem vlastně donedávna, jako než jsem byla veganka, vůbec jako nevěděla, že na to mám alergii. A právě když jsem začala být vegankou, tak jsem zjistila, že je strašný problém se najíst v restauraci, protože se buď všude přidává jakoby sojová omáčka nebo sojová smetana. A já se teďka vlastně zabývám projektem udržitelné menzy a zavádím vlastně veganské jídla do menz. A zjistila jsem, že to není až takový problém, jako vlastně, protože tam je taky cílem mít co nejméně alergenů v těch jídlech. Nejenom jakoby šestku, ale právě i třeba potom pomáháme těma veganskýma jídlama, jako i, že tam není třeba vajíčko, knedlíky bez vajíček a tak dále. A že vlastně existuje spoustu jako alternativ, které jsou bezalergenní, třeba jakoby smetana rostlinná, jako existuje stejně levná, jako třeba od Alpra, která je sojová, tak já nebudu jmenovat značky, ať to jako tak nevypadá jako propagace, ale prostě jsou smetany, které jsou čistě bezalergenní, jsou vlastně i chuťově neutrální, když se bavíme třeba o nějaké rýžové smetaně a tak dále, která je vlastně jako chuťově zabarvená, nevyrovná se té sojové, tak jsou opravdu takové jako chuťově. A dá se udělat i vlastně majonéza, která není sojanéza a že mnohdy jako narážím na to v těch restauracích, že vlastně chodím i k vám všem, že jako tam chybí jenom ta jedna ingredience, že třeba kdyby ta majonéza nebyla sojová, tak si to jídlo můžu dát, nebo kdyby třeba tam nebylo přidáno do toho jídla sojová omáčka, bylo to ochucené třeba něčím jiným, tak že tohle mě jako hrozně chybí, jako to myšlení na ty alergiky, ale nevím, jak moc s tím často setkáváte, takže já jsem to tak prostě přijmula, že si vařím doma a nemůžu moc často chodit do restaurace, protože si tam vyberu prakticky třeba z 40 jídel jako jedno až dvě. No. Díky za tenhle zajímavý podnět. Určitě můžu mluvit za sebe, že na to jako zareagujeme v praxi. Jinak se s tím moc jako nesetkáváme, s alergikama na soju, spíš se setkáváme s alergikama jako na vše, jak jim říkáme, jo, protože to teda občas u těch objednávek to je jako dobrý, to je od A do Z, jo, takže že opravdu kuchař se musí zamyslet, aby zpětně analyzoval, co všechno v tom jídle je, ale myslím si, že tohle by jako neměl být problém to nahrazovat. Druhá věc je, že někde samozřejmě si budeme pravděpodobně muset připlatit za suroviny, což je další věc, ale nevidím v tom nějaký jako velký problém. A já jsem chtěl tady ještě navázat na slečnu, co se týče toho projektu Jídlo baví, jo. Tady vlastně v Brně to naráží celkem, i v Praze určitě, ale našli si svou cestu, tak vlastně, abyste mohli někam něco dovážet, potřebujete, že jo, nějaký auta, kola na nějakou jako blížší vzdálenost a podobně a tak dál. No. A třeba, když budu mluvit za Vegalite, tak my nejsme vůbec zastánci nějakých rozvozů, ale určitě jste si všimli, že zhruba, že vlastně během covidu jsme to začali řešit původně přes taxikářskou firmu, což byl dobrý experiment a bavilo nás to, ale narazilo to na nějakou jako hladkou realizovatelnost.
ale vlastně nějaký 2 roky jsme u Boltu a prostě nemáme to rádi z několika jako důvodů. Jedna věc je, že stále ty rozvozové firmy nejsou schopni docela jako nějak dobře komunikovat tu položku právě rekrablíčka, takže mnozí z nich to nenabízí. Druhá věc je, když to dáte do vlastně plastových obalů, tak za sebou zanecháváte celkem slušnou ekologickou stopu, nemluvě o tom, že k vám to někdo doveze vlastně automobilem. A nesmíme zapomenout i na to, že vlastně to jídlo, které nasypete do nějakých boxů, tak vypadá asi tak 101krát hůř, než když ho dáte na talíř s nějakou jako péčí, takže vám to vlastně, sice to může pro ten podnik fungovat jako nějaká reklama, získat někoho, že mu něco chutnalo a nikdy u vás nebyl a příští víkend se k vám přijde najíst, ale zároveň si děláte blbý renomé, že to tam nalískáte do těch boxů a člověk si to automaticky představí. Pak si to doma obrátí na ten talíř a řekne si, jo, tyjo, tak tam jako nepůjdu, jo, to prostě, to fakt jako nevypadá dobře. No a já vím, že občas to někde napíšu na sociálních sítích, ale když vás je tady tolik, tak to možná bude mít nějaký efekt, protože málo kdo z vás zcela jistě ví, co se vlastně, jaká politika se skrývá za rozvozovejma firmama. A rád bych chtěl říct, doufám, že tady, a i když to je jedno, jestli tady někdo z vás pracuje, dáme jídlo nebo podobně, ale musím říct, že vlastně ty marže dáme jídlo Volt se nyní pro nový vlastně partnerský restaurace pohybují od 35 do 42% z ceny jídla, takže už skoro vlastně půlku těch peněz, co má v uvozovkách dostat restaurace, tak si nechává vlastně, nechávají tady ty platformy. A bez toho, aniž bych dělal propagaci Boltu, tak Bolt jedinej nám nabídl něco, co má trošku hlavu a patu, kde ty naše ztráty vlastně nejsou tak jako výrazný a po nějakých těch jako korunách vám to něco přinese do rozpočtu. Ale prostě primárně vlastně úkolem každé restaurace, a my to všichni velmi dobře víme, je dostat zákazníka fyzicky k nám vlastně na provozovnu, protože je to pro nás ekonomicky daleko lepší, než dávat někomu vlastně 40% že jo, z výdělku a ještě za sebou zanechávat jako ekologickou stopu. Tak a čas už se nám naplnil, takže už musíme skončit. Já moc děkuju našim hostům, že přijali naše pozvání. A doufám, že se brzo třeba všichni potkáme někde v některý z tady zmíněných podniků. Děkuji moc za to, že dnes přišli. Děkujeme. Díky.